Ahoj, pizza hlásí doktor Zed s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. A my máme červený den, půjdeme za slečnou Půvabnou, protože chceme jít za paní Poutavou. Takže půjdeme za slečnou Půvabnou. Ne, půjdeme za paní Poutavou. Poutavá, to je tady. Tady. Protože tady, když byla tady. A tam to bude chtít ty žáby. Jí dodat. Takže my se tam asi můžeme rovnou teleportovat, sice ještě není ráno. Ale hele, železo. Hele, železo. A dneska toho máme docela dost. Kde tady je železo? To bych teda opravdu rád věděl. Protože jak já nepracuju teďka, tak je tady všechno jinak. No jo, tohle už se mě netýká, já už tady objíždím jenom příběhy. A veškerou práci má na starost Mumlinka. Tady rozšiřuje farmy, hele, máme cibuli. Dvě zlatý semena a pět stříbrných. To je slušný. Tady aspoň rozstřídíme, než bude ráno. A potřebujeme prodávat, vydělávat zlaťáky. Máme v současnosti jenom nějakých 5,5 zlaťáků zhruba. Potřebujeme 12, abychom se stali šlechticem. Je fakt, že teda díky těm zombí tady farmám, které jsou neaktivní, výborně, to jde mnohem rychleji. A my můžeme tak mnohem více vydělávat. Paráda. A stavět tyhle ty bedničky a posílat to do podzemí a prodávat to v obchodě. Ne, teleportujeme se k mrtvému koni. Tak, paničko. Měl bys si promluvit radši s mým manželem, vede to tady. Jo, a já jsem si přesně zapomněl ty žáby. já je měl sebou. Já je měl sebou. Ale pak jsem šel do podzemí a vyndal jsem si je, protože by zabírali příliš mnoho místa. A věčný to problém. Nemáme věci. Dneska to bude nabitý v tomhle díle, protože nás čeká paní Poutavá, slečna Půvabná, obchodník příští den, had příští den, inkvizitor možná příští den. A pohadovi se nám odemkne i astrolog nejspíš. Takže teoreticky nás čeká pouze čistě příběhový. Jo. Pouze čistě příběhový díl. Jestli teda to zase na něčem neskape. Uvidíme. Díky bohu za lektvar rychlosti, se kterým je to všechno o moc snaží. Jsme normálně hotovej flash, jako. Žum. Tak, paní Poutavá, ta určitě po nás ještě něco bude chtít, ale mě to asi úplně nezajímá. Ano, promluvím si s tím manželem, tady má žáby. A jídlo bylo předáno, výborně. A vezmeme si parfém, výborně. A to jsou recepty, které myslím, že mám všechny. Škoda, že vás to jako, že to nevyšedne, nebo nějak jako, jo, ve Vovku třeba, když už máte ten recept, jakože už víte, že ho máte, tak abych ho nekupoval zase znova. Nevadí. Máme parfém a to dáme slečně Půvabné. Tak, mám ten parfém. Jak se změní ta hudba? Tady máte lahvičku toho parfému. A, dovolu bych tě políbila, jsem tak šťastná. Příběh bronzový. Vezmu si ho na koncert v Královském paláci. Konečně dosáhnu vrcholu své kariéry. Přesto se musím připravit ještě mnoho věcí. Jsi ke mně strašně laskavý. Možná bys mi mohl ještě trochu pomoct. Potřebuji na zahájení koncertu romantický příběh. Možná bys ho mohl něco vymyslet. Mně samotné psaní nejde. A nechci něco triviálního. Myslím, že vím, kde bych pro vás mohl sehnat dobrý příběh. Jsi přesně ten typ muže, do něhož bych se dokázala zamilovat. Jsi zachychtla. A jo, příběh, dobrá.
Zabývala jste se někdy marketingem? A to je dostat slečnu půvabnou na naší stranu pro obchodníka. Tenhle hlas je docela náročný, takže uvidíme. Zajímalo by mě, jestli byste mi mohla pomoct. Potřebuji od vás zpropagovat ve městě mou společnost. Mohla byste říct si všem, že máte ráda hřbitovní zeleninu? Že vám pomáhá zůstat krásnou? Je mi líto. Co pak neslyšíš, jak to sní? Hřbitovní zelenina? Ne, jo, možná to není to nejlepší jméno, ale hřbitov je posvátné místo a naše zelenina je opravdu dobrá. Můžu vám zaplatit. Nepotřebuji peníze, ale mám ráda šperky. Ve městě už notně dlouhou dobu nemají nic nového. Jen staromódní prsteny a náušnice. Slyšela jsem, že jsi poměrně nadaný. Že jsi svůj kostel docela pěkně vyzdobil. Co kdybys mi vyrobil nějaké šperky? Něco s motivem hřbitova. A já pak zpropaguji tvou společnost. Navíc, jestli tvé šperky budou dobré, můžu jich ve městě spoustu prodat. A, výborně. Takže musíme dělat šperky. Paráda. A zlatý příběh. Dá nám Wagner stříbrný. Šajt. Jo, a to je možná tím, že my máme zlatý víno. Kdybychom měli, teda stříbrný, kdybychom měli zlatý víno, tak nám dá zlatý příběh. Okej. Okay. Použít? Domů? Ale my si můžeme rovnou vzít zlatý asi příběh. Ale vyzkoušíme to jenom tak pro... Čistě pro studijní účely. Ale vezmeme si i ten příběh sebou. Máme jenom dva zlatý. Ojojoj. Docela vzácné. Tak, to stihneme úplně luxusně. Ty šperky teda, učkej, tady možná bude v technologii něco o tom. Tady máme šperky vyrobit. Dobrá, na to potřebujeme ještě 50 modrých bodíků. Máme jich 42, tak to je za chvilku. To udělá mumlinko, ona ráda, jí to baví. A schválně, ale jo, zlaté víno. Ne, on chce jenom stříbrné víno, okej, okay. A nebo, ne, nejdá, okej, okay. Tak on chce jenom stříbrné, dobrá. Makáno. Mám skvělý příběh. Je to milostný příběh. Doufám, že diváky dostane do správné nálady. Co bych si bez tebe jen počala? Okej. Okay. Vrátila nám bronzovej. Zase, že jsem nenahraditelný. Aha, mimochodem, znáš místního farbáře? Ano, obchoduju s ním. Dobře, promluv s ním jako muž s mužem. Potřebuji, aby mě jeho dcera Alisa doprovodila na královský koncert. Je tak dobrá a tak krásná. Možná, že některý šlechtic ocení její krásu. A třeba dokonce samotný král. Ta chuděrka je němá, ale to by pro ní mohla být velká výhoda. Tak kde je problém? O nic moc nejde. Jen potřebuji od jejího otce formální povolení. Aby se mnou mohla cestovat do města. Okay. Neschvaluje její hudební zájmy, ale možná ho dokážeš nějak přesvědčit. No, dobrá, výborně. Koukám, že se slečnou půvabnou je to velice náročné. Těch úkolů nám dala už teďka víc než kdokoliv jiný tady. Pojďme rovnou za farmářem asi, když jsme u toho, abychom to mohli nějak posunout kupředu. Ohledně Alisy. Jsem tady, abych vás požádal o povolení, zda by vaše dcera mohla doprovodit do města slečnu půvabnou. Je to pro ní skvělá příležitost. Potřebuji tady. Máme na farmě spoustu práce. Kromě toho té herečce nevěřím. Hromadu času strávila vypováháním v krčmě. Nemám jí rád. Hej! Chceš pomoct Alise? Ano. Líbí se mi, když hraje. Píknu ti s tím. Když pomůžeš mýmu strýci s opravou blejda. Počkejte, chlap nebo ženská? Já myslím, že to je ženská. On je možná chlap. Tak to bude chlap asi. Táta bude šťastný. A já se ho v tu chvíli zeptám na Alisu. Vsadím se, že ji pak pustí. Díky, promluvím s tím strýcem. Já myslím, že to je ženská, on je to chlap.
OK, sakra. Počkej. Počkej, a kde je jeho strýc? Oh. Oh. My to můžeme prodávat každému obchodníkovi. Oh. OK. A kdo je tvůj strýc? Musím dodělat svou práci, jinak si táta strašně rozhoří. To je tak, když člověk přemýšlí, jaký udělá hlasy a nedává pozor. Kdo je čí strýc? A kdo čí synovec? Farmářův syn, ja, tak to byl syn. Tak tady byla holka. Tvrďák, nevypadá ale moc chytře. OK. Farmář. Nebude to ten mlynář? To by tak sedělo? Pastýř? Ne, to pastýř ne. Pastýř je místní Jouda. To tak, kde je jeho strejda? Tak nemám co na práci, tak jsem strašně unavenej. Víte, co všechno je potřeba k opravě mlýnu? Opravdě, až nevím. Pokoušel jsem se spravit, ale udělal jsem to jenom horší. Mám k tomu tenhle manuál, ale je v latině. Pane, jo? A u nás doma nadáváme na manuály IKEA. IKEA, ale to je dobře. Píše se tam, že potřebujeme kámen a ocelové jsou části. Dobrá, podíváme se na pokyny. Kde je poslední stránka? Já to už žádné obrázky nebyly, myslel jsem, že není důležitá. A ten papír byl tak jemný. Sakra. Geometrie není moje silná stránka. Myslím, že budu potřebovat pomoc od astrologa, abych viděl... Hele, krtek, jak na to? No dobrá, a co ten krtek? Dobrá, a kdo je... kde je strejda? Nevím, strejdu jsme nějak zazdili, asi evidentně. Stejně musíme jít ještě do krčmy, protože si tam musíme promluvit s Hradrikem. Který mu dáme ochutnat naše skvělý pivíčko. Usta hrobu, je skvělé! Jsi skutku dobrý sládek! Víš ty co, jdi nahoru po schodech a vyzvu si z mého stolu svitek. Je to můj tajný projekt. Medové pivo. Myslím, že tobě by se to mohlo podařit. Tady to máme všechno? Máme všechno. Můžeme jít. Konečně po schodech nahoru. Oho, wow. Římani. Oho. A to je možná to jediné, co nám tady chybí ještě. To bude možná ono. Hrnek medoviny. Jo, to bylo ono. Nektar bohů. Okay. Máš tady ještě něco zajímavého? Ne. Nemůžeme to tady vylutovat? Co tady za obraz tady? Tři báby nad kotlem. Nedá se tady někde, jak ve stylu starých her, něco otevřít, odemknout, nějaká tajná komnata. By mě zajímalo, jestli i v Graveyard Keeperu, jak třeba teďka na Twitchi probíhají Games Done Quick, že ty hry v rychlosti dohrajou třeba za 20 minut, za 15 minut i za dřív, že to prostě nějakým způsobem přeskočí něco. Tak jestli i tady něco takového je, co vám dovolí třeba Graveyard dohrát za 15 minut. Okej. Okay. Ahoj, droužku, jak ti můžu pomoct? Mám pár otázek, kdo je strejda toho Joudy na farmě, tak nic. kde je jeho strejda? Hledá se strejda. Nevadí, tohle jsme tak nějak jako asi vyřešili, v obchodě jsme něco prodali, holi, a ještě jsou tady 4 bedničky, a 33 stříbrňáku, a zomboš nemá co dělat,
Co my máme v... příběhy? A, jdeme takhle. Příběh tam uložíme. Zítra bude obchodník. Asi nic. A tím se ale nepohneme, když jsme se nepohli se slyšnou půvabnou. Ale s tou se nepohneme, protože musíme prvé udělat šperky, takže to je jedno. Aha. Letvar léčení. Kde jsem to získal? Nevím. Ale my máme teďka čas. Zombíci dofarmařili? Ne všichni. Tenhle dofarmařil. Co budeme potřebovat, kamaráde? Asi zlatý cibule, jako vždycky. Tak, vyrobíme mezi tím. Ježišmarja, máme cibule. Máme na dvě bedny. Na tři bedny zlatý. To bude peněz. Tak, co? What? Tak. Jo, já nemám hřebíky. Už to vidím. Došly hřebíky. Máme novou kovadlinu. A to je teda slušná rychlost. Ani nevím, kam se tady už dávají hřebíky. Jo. To bude asi tady. Takže doděláme ještě tuhle. Bedničku. Zlatá bednička. Třetí. Paráda. Půjdeme se vyspat. Za chvilku je ráno. A půjdeme za obchodníkem. Jestli teda se tam něco pohlo. Jestli ne, tak vyčkáme zeleného dne. Vyčkáme na hada. A my máme... My se pohneme s hadem, takže dostaneme... Od něj získáme tu věc pro astrologa, to by mohlo být fajn. S obchodníkem bychom mohli probrat tu strategii, nebo co k tomu potřebujeme. A... Jo, tohle. Získej podepsané pozvání od Lorda Inquisitora. Inquisitor je pohadový, takže to je další věc. Je spousta věcí, které můžeme dělat tady. Tak, půjdeme k obchodníkovi. Obchodníku. Tak jaká byla večeře? Ta večeře byla velkolipá. Díky ní máme částečnou podporu Královské rady. Myslím, že vím, jak si získat plnou podporu Královské rady. Až budeš připravený, můj příteli, podělím se s tebou ten plán. A to nejsem připravený, asi? Asi ne. Je zajímavý, že si od něj nemůžu koupit šperky jako šperky. To by bylo dobré, kdybych si mohl od něj koupit šperky. To bychom hnedka poskočili se slečnou půvabnou, ale asi ne. A ještě by mě zajímalo, jestli teda, tady se to ale asi nepíše. No, já předpokládám, že na výrobu tohle, že bude potřebovat za to. Já nugetky máme zlatý nějaký, z toho budeme moct udělat cihličky, z těch cihliček pak budeme moct vyrobit tohle z toho a přidáním drahokamů vyrobíme tohle z toho, předpokládám, že to tak bude. A jo, no ale to asi budeme potřebovat drahokamy a buď je najdeme, anebo si je tady koupíme. My si je koupíme. A ať to je rychlejší. A možná bychom mohli... v rychlosti... získat těch pitomých 8 bodíků. Modrejch. A... tím bychom se mohli krásně ještě posunout. Ještě jeden.
To dáme třeba sem, se tam nevleze, tak to dáme třeba sem. Ne. Sem. Pust. Tak, 50 bodíků. Krása, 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 krása. Odemkneme. Dobrá, šperkařský stůl. A to budeme mít jako kde? Tady? Papírový list. Asi ne. To bude asi... Jo, asi jo. Oh, čočku. Čočku a spojená konstrukce. A na spojenou konstrukci potřebujeme co? Co já tady? Ah, čočka. Leštící pasta. Dvakrát sklo. OK. Takže... Leštící pastu potřebujeme zase olej. A na sklo... Sklo bychom mohli udělat tady. Olej bychom mohli mít tady. Nebo taky ne. Nějakej tam dodáme. Aha. Dáme to sem. Bude v tom binec, ale to vůbec nevadí. To dáme taky sem, proč ne? Tak, udělejme leštící pastu. Díky. A... Sklo. To bude trvat. To bude trvat. A co tam bylo dál teda na ten stůl? Ty spojené, tohle, to spojená konstrukce. Můžeme udělat jednu a potřebujeme ještě komplexní součásti. To je opravdu asi tak po 5 dílech, možná po více. Po 5 až 10 dílech, co něco vyrábím. Co něco dělám tady v té hře. Tak, sklo máme, výborně. No, to je rychlý. Čočky vyrobíme. Tak, zombík, co nám neseš? Nic. OK, nanosil nějaký kameny, v pořádku. Sem ne. Sem. A kde to je? Šperkařský stůl, paráda. Prdnem to třeba semhle, jasně. A, už nemáme lektvar rychlosti. Jak pomalé. Aha, drobné špr... jasně, že na to potřebujeme. OK, OK. Můžeme Můžeme. Výborně. To bude trvat ještě hodně dlouho. No stejně, my to musíme zanést slečně půvabný, což je až za další týden, takže to bude do příští epizody asi. Ale jo. Tady pak rozjedeme. Já jsem mohl koupit tohle vlastně u něho. A to je jedno. To pak rozjedeme tady ve větším. Obchodníka teda už dneska asi nic, protože obchodník má podporu slečný půvabné. Tak to je zase příští taký kolečko. Objedeme. Tím pádem tady je to nějak všechno hotový. Co zombíci? Ale tenhle akorát bude hotovej za chvilku. Nějaký rychlejší tenhle ten. Myslím, že tam uvidím ty procenta jeho a není to vidět. Takže vyrobíme. Fošny nemáme. Fošny dochází. Zlatá cibule? My nemáme. Málu? OK. Stříbrná cibule? Tak aspoň stříbrnou cibuli. Víš už nic. A můžeme vyrobit nějaké fošny ještě, než nastane den hada. A zajdeme si za ním. A snad se konečně pohodneme i s astrologem. To bylo krásný. Tak, a vůbec nevím kam... co tady strčit, takže to různě tady rozsekáme všude možně. Tohle sem a to je všechno. My máme list na papír. Je to se dělá z té bílé barvy a papírovýho blivajzu, no to je krásný. Máme zlato?
Máme zlatou cihlu. Můžeme vyrobit. Ježíš, to trvá dlouho. Je to zlatý šperk přece jenom. To není jen tak. Jenom jeden. A vyrobíme šperky. To už je rychlý. To zasazení kamenů zase do toho není tak náročný asi. Takže máme šperk sebou. A výborně, šperky. Víc. Tak jo, jdem se vyspat. Bude den hada. A snad nám odemkne další možnosti. Ono už to šlo minule. Ale to už by bylo moc dlouhý, ta epizoda. To zase nemůžou být hodinové díly. To by na to nikdo nekoukal. Hade, jsi tady už? Jo, už je připravený. Tak, hele, ohledně těch restaurovacích nástrojů, jo. Musím tě na oplátku požádat o laskavost. Jasně, tady jsou ty restaurovací nástroje, na které se ptal. Počkej, ty už jsi je měl? Jo, když se na ně poprvé ptal. Bez urážky, prostě biznis. Okej, ohledně toho náhrdelníku, to je všechno, okej. Takže to odneseme astrologovi a ten nám dá Necronomicon a to dáme jemu a cajk. Dobrá, takže to bylo všechno. To je asi všechno tenhle den. A příští den bude Inquisitor. A ten... Jeho nepřítel by rozhodně být nechtěl, to rozhodně ne. Ale něco tam bylo, sakra. Jo, Lorda Inquisitora, tady to, pro biskupa. Máme muset počkat na Inquisitora. Je to jednoduchý. Počkáme na den Inquisitora. Jdeme za Inquisitorem se podívat. Teď si tak uvědomuji, že jsem si nevzal... že jsem si nevzal... Myslím, že k tomu není důvod, když už nemůžeme upalovat čarodějnice. Okej. Temné časy pro lidstvo. Mám pro tebe dvě zprávy. Jednu špatnou a jednu dobrou. Nejprve tu špatnou zprávu. Je mi líto, že to musím říct, ale je tu šance, že náš král je posedlý. V poslední době příliš často mluvil o lidskosti a lidských právech. Měl jsem u něj audienci. Řekl mi, že není v pořádku bez důkazů zavírat lidi a zaživa je upalovat. Takže musíme to naše malé upalování na chvíli přerušit, než mu seženeme důkaz. Ale je tu také dobrá zpráva. Vím, kde bychom ten důkaz mohli najít. Není to tak dávno, co jsme mučili. Chtěl jsem říct, vyslýchali čarodějnici. Přísahla na všechno možné i nemožné, že je nevinná. Ale krátce po její smrti se nad ní objevil velký duch, který vypadal jako slepice s červenýma očima. A ta nám řekla, že veškerá ta naše bezcitnost a nespravedlnost vůči nevinným probudila starodávnou kletbu, že brzy naši mrtví povstanou a domůžou se pomsty. To mi zní jako čarodějnictví. Ale rozhodli jsme se na tu starodávnou kletbu zeptat někoho z univerzity. No, ve skutečnosti jsme měli jednoho z nich ve vedlejší cele. Prozradil nám, že kdysi dávno byla na město seslána hrozivá kletba a že byla rozptýlena starodávnou smlouvou. První známkou návratu kletby by měly být orgány temné magie uvnitř mrtvol. Musíme je získat. Temné srdce, temný mozek a temné střevo. Najdi je v mrtvolách a přines mi je. Přidá mi králicovi důkaz existence čarodějnictví. No, výborně, budeme pitvat, to nám jde. Tady jsou nějaké staré poznámky, třeba ti pomůžou. Aha, to mi pomůže. To mi myslím, že pomůže. A ohledně obřadu v mé katedrále, Monsignore, mohl bych vás poprosit o laskavost? Poslouchám. Mohl byste se zúčastnit velkého obřadu v mé nové katedrále?
Společně s biskupem se pomodlíme za návrat vody do města. Na takové hlouposti nemám čas. Ale my potřebujeme, aby se zúčastnil někdo důležitý. Zkus se poohlédnout po někom z královského dvora. OK. No, dobrá. Úplně nevyšlo. Jo, my tam ale teďka... já tam mám ještě jednu mrtvolku. Jo, vedle. Ze který by se dalo extrahovat. No, ale jako jsi kultista. Tohle dá až na konec, že u těch částí vidím bílý a červený lepky, jak to funguje. Ta hra je vykutálená. Já bych tam měl mít ještě jednu mrtvolu, která má srdce, střeva i mozek. To by měla být tahle. Jo, ale... To asi nebude ono takhle fungovat. Pojďme to zkusit. Uvidíme, co se stane. Asi se nic nestane. Asi budeme muset... Jo, máme normální mozek. OK, budeme to muset dělat nějak jinak. Budeme muset použít nějaké jiné asi techniky. A ty techniky se naučíme na univerzitě, chci říct, na Wikipedii. A budeme asi nějaký prášky, lektvary nebo nějaký nesmysly potřebovat možná. No a nás čeká teďka ještě setkání s astrologem. A s tím bychom... Jo. Potřebujeme ještě něco teďka? Asi ne? Chleba, jo. No, chtěl jsem dělat burgery, ale evidentně to nepotřebujeme, když nemůžeme upalovat čarodějnice, takže smůla. Ani to maso teda teďka nepotřebujeme. Takže nic. Škoda, tím jsme přišli o jeden biznis, který máme. tady zasadíme... Zlatou cibuli. A vyrobíme ještě nějaké bedničky na prodej. Máme něco? Nemáme. No, my nemáme na prodej. Škoda, nevadí. Co bychom ale mohli dělat je... železné cihly. Jich máme docela jako dost, tak ať se to tady tvoří, protože tady máme spoustu železa a zombíci nosí další a další a není to jak zpracovávat. Takže tak a my si počkáme na astrologa. Jdeme se vyhajat a teleportujeme se na maják. Astrolog je raní ptáče, už tady čeká připravený na nás, anebo tady byl celou noc, těžko říct. Asi spíš celou noc, aby pozoroval hvězdy. Tak a jo. Hele, schválně, potřebuji vaši pomoc. To je to, co tam hází tu prázdnou hlášku. Potřebuji inkousta papír. Něco bych měl. Vlastně mám spoustu užitečných věcí. Něco by se ti začínajícímu vědci mohlo docela hodit. Dnes nesu ty hlupáky z univerzity. Raději si vydělám nějaké ty mince navíc někde jinde. Jo, dobře. Počkej, tak. Ještě prvé uděláme ten kostel a pak přejdeme na to hlavní. Vypočítávání různých úhlů vám jde, ne? To zní jako spousta práce. Nejsem si jistý. Aj. Musíme zlepšit vztahy prvé. Šajt. Doufám, že to jsou ty správné nástroje. Už jsem pracoval s lepšími. Ale myslím, že svou práci udělají. Výborně, hurá. Zdá se, že mám vše, co potřebuji k restaurování těch stránek. Jen chvilku, mladí muži. Trocha kyseliny. Mladí mají vždy na spěch. Ale kam se chystáš? Tam nahoře nic není. Jemně od sebe stránky oddělit. Už to skoro bude. Pořád mi to jde. Tak. Si to pojďme přečíst. Tady máme tři části sudu. Náhrdelník se safírem, zlatý úhel a nekonečný zápisník. Nekonečný zápisník má had? Ah,
Myslím, že vím, kde se hratá hrdelník a zlatý úhel. Když jsem byl... Počkej chviličku. Na téhle stránce je ještě něco. S mým přítelem, poblíž majáku, měl bych mu říct, Esmeralda je těhotná. Jeho dítě? Myslím, že mě brzy radí mrtvice. Já mám dítě. Já mám možná dítě. Neuvěřitelné. Prostě neuvěřitelné. No, ohledně toho náhrdelníku a... Mluvil jste o náhrdelníku a zlatém úhlu. Halo, halo. Vše je propojené. Podivné. Možná mám dítě. Samozřejmě teď už mu, nebo jí, musí být nějakých 25. Ale i tak? Mluvil jste o náhrdelníku a zlatém úhlu. Mladý muži, musíš mi pomoct, musíš. Ano, ano, vím přesně, kde bys našel zlatý úhel. Povím ti všechno. Jen mi pomoz zjistit, co se stalo Esmeraldě a jejímu, našemu dítěti. Dobrá, pomůžu. Jak jste to lidi zvládli, než jsem se tady objevil? Kde bychom měli začít? Esmeralda jsem dorazila s cikánskou karavanou přes severní průsmyk. Baron konečně zase přijde na řadu. Odejít nemůžou, protože se průsmyk zhroutil. Slyšel jsem, že severně od vesnice, poblíž horské pevnosti, mají pořád malý tábor. Měl by se tam vydat a promluvit s jejím bratrem. Po smrti otce by z něho měl být cikánský baron. Výborně, tak nás to zavede úplně ještě někam jinam. To je jak telenovela tohle. Ohledně toho Necronomiconu, jestli se nemýlím, když jste pracoval na univerzitě. Ano, to byly tenkrát dobré časy. Tehdy měl můj život i nějaký smysl. Ale teď? Už vidíc nepohádí kupředu. Vím dost na to, abych věděl, že nikdy nebudu vidět dost. A do toho všeho ještě pravidla inkvizice, která byla naprosto neobhajitelná, takže nakonec jsem odešel. Možná tam ale pořád máte nějaké kodexe, ne? Potřebuji jednu knihu s názvem Necronomicon. Mladý muži, tu knihu jsem si vzal sebou. Nikdo se nestará o magický odpad. Tak jsem se rozhodl jí věnovat mému příteli. Neumí sice číst, ale má rád obrázky. Dik, dik, jsem Dik. Pem za Digem zase. Kdo je váš přítel teď? Přímo tady, já. Pracuje jako... Správce majáku, tak nic. OK, můžeme s tím něco obchodovat? What? Skvělá kniha. Účinek při použití poskytuje 50... Dík. To beru. Aha! Žemku, máte víc? Otče, nemáte víc? No a kde máme toho správce majáku? Správce! Správce, stávej! Tady hrobář, potřebuji si s tebou promluvit. On se možná zabarikádoval doma, protože si myslí, že si jdu pro něj a chci ho pohřbít, ale... Správce! Správce! Je, on se možná dneska neobjeví, protože mlha, není to tak? Budu muset... Buď to počkat. Ty si teda vyspáváš. Ohledně té knihy. Ahoj, vlastníte pořád tu knihu, co vám dal astrolog? Je to velká tlustá kniha. Obrázky jsou ohavné, používám ji místo jedné nohy u mého šatníku. Můžete mi ji věnovat? Levou nohu už jsem si vyrobil, tak proč ne? Ale je to velká tlustá kniha. A soudě podle obrázku musí být také velmi zajímavá. Vyměním ji s tebou za hrst červů. Jenom 5? Teď mám asi 1 000 000. OK. Dobrá. Tady máme všechno taky? Tady máme taky všechno odemknutý. Navnada s drahokamem. No zase tak bohatý nejsme. Tia dadá.
Půjdeme si pro červy. Ne. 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 Jo, tady jsou nějaký. OK. Pět jich chtěl. A dojdeme to zase zpátky asi pěšky. Jinak, ježišmarja, jsme nějaký pomalý. Šmejácí, pomalý, rychle. Jak droga. Ten lektvar rychlosti je droga. Astrologa musíme ještě stínout teďka. To bude asi poslední dnešní úkol, který splníme. Schválně si tady má zase vajíčka, a když jsem šel ráno k němu, nebo nad ránem, ale nemá vajíčka, už to tam, nejsou tam vidět, jasně, takže nemá. Mě zajímá, jestli přijde na řadu zase ještě Dick. No za Digu. Bim bam, bim bam bom, Dick, to jsem já, nebo ne? Tak nic. Možná někdy přijde na řadu. Oni se ke všem těm postavám tak nějak vrací zase zpátky. Teď ten cikánský baron přijde, určitě Kresvold možná by mohl zase přijít na řadu. Kovář. Tak, pět červů za Necronomicon, výborně. Ha, díky. A to je všechno, takže my jdeme zase zpátky. To bylo úžasné. To bylo fakt výborný. Jako, dalo by se to urychlit, kdyby si všechny ty questy prošel předem a věděl, co všechno potřebuju. A měl to připravený, ale to by zase asi... To by asi trošku postrádalo ten moment překvapení. Hele, když jsme tady, můžeme se podívat za baronem. A jdeme vůbec správně? Mám pocit, že doprava? Ne, jdeme správně, výborně. Čau, barone! Ohledně jsme... Já už ani nevím, jaký jsem udělal hlas, jsem s ním mluvil snad v pátým díle nebo kdy. A můžeš mi povědět o své sestře Esmeraldě? Kde je teď? Hej, to jsi inkvizitorův přítel, řeknu ti o sestře, ale pořád jednou. Já bych mohl... ne, to by bylo moc rasistické, nic. Inkvizitorovi srážní odvlekli jednu z našich kamarádek, pořád čeká na soud, takže existuje naděje, že ji propustí. Požádej svého přítele, lorda inkvizitora, aby ji propustil, a pak ti řeknu všechno, co vím. Výborně, skvěle. Hlavně, že jsme měli den s inkvizitorem včera. Není to můj přítel, ale vynasnažím se pomoct. Výborně. Tak jo. Počkej, u něj bychom... Ne, on nemá obchod. My máme nula vztahy. Jo, takže teď nás čeká zase kolečko kolem dokola. Hele, co máme s biskupem? Jenom těch aristokrat a pozvání od někoho důležitého. No jo, jenže inkvizitor se na nás vykvák. Takže možná, když si promluvíme... Ule, mrtvola, když si promluvíme s biskupem, tak nám navrhne něco novýho. Těžko říct. Těžko říct, jak to bude. To se dozvíme až v příštím díle. Takže pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper, aby se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.